Ahoj, vítám vás u druhého dílu mého videa, kde bychom si měli dobrat ceny této mé nové střechy. A v zájmu zachování spádu nebudu zdržovat a jdeme na to. Jakmile jsem se rozhodl pro nadkrokovní izolaci, tak jsem věděl, že půjdu do palubkového podhledu. Za prvé, je mám dřevo rád a za druhé, jsem tenkrát trpěl silnou averzí vůči sádrokartonu, která tedy ironií osudu tak trochu vymizela, protože prakticky všechny příčky tu teď mám sádrokartonové a jsem s tím v míru. Nicméně ten palubkový podhled natřu na bílo. Je mi jasné, že teď spousta z vás zvedá oči v sloup s tím, že to je šílené przení dřeva, jenomže tohle je starý městský dům a já nechci, aby to tu vypadalo jako někde na horské chatě. Ale použiju barvu, která zachová viditelnou strukturu dřeva, tak by to nemělo být až tak hrozné. Co se ceny týče, tak těch 260 m2 palubek, mimochodem tloušťka 19 mm a byl to jakýsi severský smrk a nejvyšší kvalita A1 a bylo to protažené sušičkou, aby se to později nekroutilo, tak těch 260 m2 materiál je stál 53 000 a práce, tedy pokládka, dalších 35 000 korun. V dnešních cenách by to bylo nějakých 80 000 za materiál a 45 000 za práci. V jednom případě jsem bohužel byl nucen jít opačným směrem a to v případě plechů. Já byl rozhodnutý pro titanzinek, nicméně zrovna v tu chvíli přišlo takovéto skokové zdržení stavebních materiálů, včetně plechů. A já nevěděl, jak na tom budu s penězi, a tak jsem se raději rozhodl pro variantu levnější, pozinkovaný plech v hnědé barvě. Nicméně, kdybych ty peníze měl, tak rozhodně zůstanu u kvalitnějšího titanzinku. Vlastní kategorii jsou práce, které nedělali střechaři, nejsou tady zahrnuty v ceně nové střechy, ale musely být udělány, aby ta střecha mohla být postavena. Jsou to ovšem tak specifické věci, že na ně pravděpodobně nenarazíte. Jedná se například o svaření a zabetonování velkých ocelových nosníků do podlahy tak, aby roznášely váhu nového krovu, která tam přichází skrz sloupky. Nebo že po dvou stranách toho prostoru musel být zbudován betonový věnec a nešlo sundat střechu krov a nechat to několik týdnů otevřené. A tak se ta adekvátní část krovu vyřízla, podepřela a zaplachtovala. Ale tohle byla částka někde kolem 10 000 korun. Pak jsou tu další položky, jako třeba lešení, které by stálo snad 90 000, protože bylo několika patrové po obou stranách domu a vydrželo tu docela dlouho. Zábory chodníků, jednu dobu i parkovacího pruhu a několik dní dokonce i jednoho jízdního pruhu. To bylo ve chvíli, kdy jsme tu složili všechno to dřevo, ze kterého pak byl poskládán nový krov. Na druhou stranu jsem i ušetřil, třeba tím, že jsem si dělal sám ostění střešních oken, což byla šílená práce, kdy stojíte a minerální vlna se vám sype na hlavu a do očí. Sám jsem si izoloval vnitřní i vnější strany vikýřů a také jsem něco ušetřil tím, že jsem jim po různu pomáhal třeba přenášet tašky a podobně. Někdy se mi také část peněz vrátila zpátky, když jsem například za docela pěkné peníze prodal původní krov člověku, který z něj vyrábí historický nebo respektive imitaci historického nábytku, a také jsem prodal ty původní tašky, které jsou dnes na nějaké stodole ve středních Čechách. Takže v tomto videu jsem se vám tak trošku snažil ukázat ten proces rozhodování a změny, které přicházejí v průběhu realizace. A to vše očima, řekněme, nadšeného amatéra, protože věřím tomu, že kdokoliv stavěl, staví nebo stavět bude, si tímhle procesem projde také. A nyní to nejdůležitější, celková cena mé nové střechy. Takže si to shrneme. Přišla firma a vyřezala část krovu. Pak sundali
původní tašky, latě, rozebrali starý krov, přivezli nový krov řezaný na CNCčku, přijelo takovéto auto s tou rukou, postavili krov nový, ze zhora dali palubky, jakožto podhled, přibylo 30 cm minerální vlny v systému Toproc, zabudovali 9 střešních oken, přidali veškeré folie, latě, kontralatě a položili nové betonové tašky. Dále přibylo veškeré oplechování hnědým pozinkovaným plechem, hlavně tedy střechy a boky vytířů, ale také okapnice, okapy a tak dále. A teď čísla celkové ceny. V červnu 2021 materiál mě stál 848 000 a práce 703 000. To znamená 1 551 000 plus daň a celkově jsem v tom byl za 1 780 000. To je cena, za kterou jsem já pořídil tuhle novou střechu. V dnešních cenách, vzhledem k tomu, jak postoupila inflace a práce dle oficiálních statistik zdražila o 25%, stavební materiál o 40%, ale například dřevo i o 50%, tak dneska v roce 2025 by mě taková střecha stála asi 1 188 000 za materiál a 878 000 za práci, což je 2 066 000 plus daň a je to celkově 2 380 000 korun, pokud byste si takovou střechu chtěli pořídit dnes. Ještě jsem se pokusil to přepočítat na metr čtvereční střechy. V roce 2021 by to bylo 6 360 korun a dnes byste metr čtvereční takovéto střechy pořídili za 8 500. Tak tolik mě stála nová střecha. A já jsem se snažil to všechno spočítat s mým nejlepším vědomím a svědomím. Tak doufám, že jsem někde neudělal nějakou zásadní chybu. A i teď s odstupem 3,5 roku vím, že bych se rozhodoval stejně. Za prvé proto, že věřím, ten krov tu bude dalších 100 let. A za druhé, protože já se znám, jsem estet. A udělat variantu, která by nebyla tak hezká a vzdušná, tak bych si to rozhodně vyčítal minimálně 4x až 5x do měsíce. Uznávám, že to je otázka priorit a možností. Lze to udělat mnohem levněji. Prostě dát izolaci mezikrokvé, zaklopit to sátokartonem, neřešit vytíře, dát menší střešní okna, menší počet střešních oken, s kámošem vyměnit tašky a jste na tom finančně úplně někde jinde. Dát všechny tyhle informace dokupy byla docela fuška, ale já doufám, že aspoň některým z vás to trošičku pomůže v tom udělat si základní představu, kolik tyhle věci vlastně stojí. Já teď mířím do teplých krajin, ale až se vrátím, budu pracovat na dalším videu, protože výstavba mého budoucího půdního bytu jde do finále. A do té doby se mějme fajn.